Nechtěl. Oni mi řekli, abych to řekl. Jaký je rozdíl mezi pomlázkou velikonoční a 5litrovým hrncem? Tak ta pomlázka, to je ze dřeva, jo? To se dělá z takových těch proutků, se nakrájí, takový ty, jako konkrétně z vrby se to dělá. No, potom se to tak jako splejtá, zamotává v různých jako hierarchii takhle do sebe. A když se z toho uplete taková jako plátočka, tak se nakonec dají taky jako mašle třeba mašle tam dají takhle. No, a pak se tím vlastně hlavně o velikonoční pomlázka, ale se tím vlastně mrskají hlavně jako ženský pohlaví, jo. Teda hlavně ženský se s tím jako mrskají. No, když to ten hrnec, jo, 5litrový hrnec je 5litrový, to je vlastně úplně co jiného, než ta pomlázka. No, to se dělá třeba z nerezu, jo, a používá se na přípravu různých pokrmů, no, například třeba polívek, no, a to je asi takový největší rozdíl.